Tak, krásný dopoledne přejeme z našeho akordového seskupení a my vás tady vítáme, doufám, že si to dneska užijete a my vám zaspíváme a zahrajeme pár písíček. Některý budete znát, některý znát nebudete, ale aspoň se naučíte. Takže můžeme jít na to? Ano. Tak jo. Tak si dáme první, kterou asi budete znát. Jak jsme na tom tady? OK. A ty teda druhá? Zahrajte třeba ještě. Už je to venku, už to leze ven. Tak jo. A já doufám, že budete zpívat s náma. Je tu pár písniček, který určitě známe. První je o tom, jak na hradě straší. A na okoře se staré koře, zabudená je strová. A když tu voní v létě, samotné na světě, sotva pletu nohama. A na konci té cesty trnité stojí krčma jako hrad. Tam zapadly kréty hladový a sešky začaly sobě notovat. A na hradě okoři světla už nehoří, bílá paní šla už dávno spát. Ta měla ve zbytku podle svého budíku o půlnoci chodit zkrašívat. A tak dole pod hradí se šerifem domáčí, on jí sebral od komůrky klíč. A jednoho dne z rána roznesla se zpráva, že byl okoř vykráden. A nikdo neví dodnes, kdo to pětkrát podnes, nikdo nebyl dopáden. Šerif hrál celou noc má, bílou paní v kostnici a místo aby hlídal zuřivý líbal dostal z toho zimnici. Všichni! A na hradě okoři světla už nehoří, bílá paní šla už dávno spát. A ta měla ve zvyku podle svého budíku o půlnoci chodit zkrašívat. Znáte, ale o tom největším vlastně daru, co nám příroda dala, o srdci a lásce. Místo zaujmou,
A jede až daleké z Praslavy. A my mu tady pomůžeme s bubnem, aby vám taky mohl bubnovat, protože je úžasný, má ten největší buben z nás. A máme z něj radost, že dorazil, protože ty záspy jsou dneska nevyzpytatelný. A nikdo neví, kde kdo zůstane. Bavíte se dobře? Tak to je senzační, protože my jsme rádi, že jsme tady a můžeme vám hrát a obveselit vaši duši a srdce a všechno, co máte rádi, protože je potřeba si dělat radost. A tu radost právě máme. Teď to přijde písnička, kterou znají spíš vaši rodiče. Je o lásce z pouti od skupiny Katapult. Je to píseň, která se jmenuje Dvě růže krepový. Thank you.
koukám, že se vám to líbí, zaspomínali jsme. A máme tu písničku, kterou bude zpívat naše střední část tělesa. Lenka a Matka, krásný hand up tone, aby holky viděli. A ne, abyste mě tady usnuli, ale já doufám, že budete zpívat s náma. Protože je to velký výkon a je to krásně udělaná písnička, je to lidovka. Černé oči, jděte spát. Jsou tady rodiče, jsou tady asistenti, jsou tady různí pracovníci. A tahle ta písnička je starší než já. A je to jedna z těch písniček, za který Bob Dylan dostal Nobelovu cenu. A my jsme ji udělali po vzoru Guns N' Roses. Knock, knock, knock it on heaven's door. On heaven.
down. Jsou báječný. A paní ředitelka s Lenkou, zpěvačkou taky. A já musím říct, že mě to strašně baví. Mě jako vlastně profesionálního muzikanta, který vlastně se tím živí, jezdím hrát sem tím, učím tady písničky, které mají rádi, které si oni sami vyberou. A myslím, že to je vidět na nich. Že prostě zpíváme tady s Lenkou, jsme se naučili víc písniček, příště dáme zase nějaký jiný, viď? Ano, a je to senzační, když vlastně dáváte tuto radost tímhle tím způsobem, protože není nic jiného. Na celý svět se domluvíte několika jazyky, ale tímhle jazykem, jako je hudba, tím se domluvíte úplně všude. A jedno, jestli jste z Grónska nebo z Antarktidy, prostě všude se s ním domluvíte.
Takže já bych vám chtěl požádat, učte se, zpívejte a hrajte, co vám přijde pod ruku, a učte se všechny písně. Je jedno, jestli je to lidovka, nebo je to opera, nebo je to rocková muzika. Všechny jsou krásné, když jsou dobře napsané. A já myslím, že to bylo dneska důkazem, že jsme to vzali od Černých očí, kde to zpívala Lenka báječně, až po slavného Boba Dylana. A my vám děkujeme, že jste nás vyslechli, že se vám to líbilo, a díky moc. A... pojďte, paní ředitelko, k nám taky. Můžeme si spolu zaspívat aspoň kousek těch Černých očí, já to mám moc ráda, jo? Černé oči jděte spát, černé oči jděte spát, čak musíte ráno spát, čak musíte ráno spát. Děkuji moc, a tady na tebe čeká želvička. Nebo jestli můžu tady želvička. Jestli se mohla týkat, pardon. Tak jo, paní ředitelko, řekněte nám třeba, jak často zkouší ta kapela. Tak zdravím vás všechny. Tak naše kapela, která se jmenuje právě krásně Akord, což je hudební význam slovo, to měná, tak od té doby, co máme vlastně tady muzikoterapeuta pana Radka Kurce, tak zkoušíme vydřet vás skoro obden, ne denně, ale Radek se nám neskutečně věnuje a jednou týdně minimálně máme s ním terapii hudební, takže naše těleso už může asi opravdu někde vystoupit. Příště ho může do Vepry. Ano, zcela určitě, protože tady to startuje na prkne, které znamenají svět a teda dál světa. A chceme vám všem poděkovat a hlavně vám, že máme tu možnost vůbec tak vystoupit, protože je to velmi emotivní a krásný zážitek pro všechny naše klienty a pro vás děkujeme. My taky děkujeme tímto.